Litomyšl se začátkem prázdnin stala dějištěm mistrovství České republiky hry Plamen a soutěže dorostu Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Od středy 7. do pátku 9. července na městském stadionu Černá Hora soutěžilo 15 družstev nejmladších hasičů, chlapců s dívkami dohromady. V sobotu a v neděli nastoupilo pak ke svým kláním 15 týmů dorostenců a 14 týmů dorostenek do 18 let. Této hry se konal v roce 1972, tudíž v roce 2007 jsme oslavili 35. výročí vzniku hry Plamen a letos máme rok 2010, tudíž je to 38. ročník soutěže hry Plamen. Disciplíny jsou to ryze sportovní, samozřejmě s hasičskou tématikou, takže včera začínal závod požárnické všestrannosti, což je trať asi dlouhá 3 kilometry a tam mládežníci překonávají různé úkoly, jako je topografie, střelba, takže to je spíš takový jako braný než sportovní. No a vyloženě technické disciplíny požární, tak to je štafeta CTIF, požární útok CTIF, štafeta 4x60 metrů, štafeta požárních dvojic a klasický požární útok s vodou. Nebreč, nebreč, klid, má, klid. Ale kde jí má šáro? Nebreč. Dobrý. Při všech disciplínách podporovalo hasiče bojující o titul mistra České republiky velké množství fanoušků. Spolu s dalšími soutěžícími se na stadionu postarali o opravdu bouřlivou atmosféru. Hasičské sbory i soutěže hasičů mají ve všech koutech republiky velkou tradici. Jak je organizována ta hra Plamen? Takže je to celorepubliková hra, je do ní zapojeno strašně moc mládeže z České republiky. Jsme vlastně největší organizace, která čítá největší počet mládežníků do 18 let. Bohužel vám neřeknu přesné číslo, protože se mění, ale je nás strašně moc. Odkud jste přijeli, děcka? Z Těškovic. Z Těškovic? No. Proč jste tady? No, naši hasiči se dostali starší na republiku. A tak jsme přijeli podpořit. Kolik vás sem přijelo takhle? Celý autobus. Jak to? No, protože u nás se moc hasičský sport podporuje. Co u tebe třeba doma, je někdo hasič? No, segra, bracha a já. Takže ty už taky závodíš, jenom ne dneska? No, ne dneska, já jsem mladší. Jenom. U vás se taky závodí, u vás máte taky hasiče v rodině? No, naše rodina celá je hasiči. Pořadatelem soutěže je Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Spolupořadatelem se pokaždé stává okresní sdružení působící v místě konání. Letos to tedy bylo okresní sdružení Svitavy. Probojovat se až na mistrovství do Litomyšle znamená vyhrát postupně okresní i krajskou soutěž, takže je zajištěno, že se sem sjela opravdová špička. Vzhledem k tomu, že v naší zemi soutěží okolo 3,5 tisíce družstev, je už jen samotná účast na mistrovství České republiky pro soutěžící velkým úspěchem. Jak jste se dostala k tomu sportu? Jak? Přes svoje rodiče. Oba jsou hasiči? Ano. Jak dlouho? Už od malička. Takže vy jdete opravdu v jejich šlépějích? Jo. Jaké jsou zatím vaše výsledky, co se vám povedlo? Dneska se nám nic povedlo se nám něco, ale vypadá to zatím špatně. Chtělo by to ještě jako lepší. Kolik vás sem přijelo? Přijelo nás sem 13. Odkud
odkud jste přijeli? Z Prahy. Přesně. Praha Zličín. Jak se vám zatím dařilo? No, docela dobře. Co to znamená? No, máme třetí místo ze Štěpáckého útoku a devátý ze štafety. Jo, a sedmé místo z Braňáku. Co si myslíš, že vám jde nejlíp? No, asi 4x60. Co vás čeká zítra? No, všechno ostatní. To znamená? 4x60, dvojice, jednotlivci a útoky. Jak jsi dostala k tomu sportu, k těmhle těm závodům? No, tak vlastně my máme sousedku, která je taky u hasičů, takže vlastně díky jejímu manželovi, tak jako nějak tak. A jak dlouho už závodíš? Tak já jsem byla 3 roky v Řepích a teď konc asi měsíc ve Zličíně. Dobrý, hodně štěstí. Protože už toho velitele soutěže dělám několik let, tak můžu konstatovat, že zlepšení je rok od roku nejen v pořadatelství jednotlivých těch okresních sdružení, které to pořádají, ale i ve výkonu družstev. Takže opravdu děti cvičí poctivě a tady na to mistrovství se velice zodpovědně připravují a výkony jsou velice dobré.